Dobrý večer, vítejte u televizní novin s Lucí Bohyrovou a Renko Rantingem. Takže tady první zprávu. Moment, mám tady živý vstup. Kolegové tajemství policie s tím, kde jsme na tom prvních nám oznámili auto na hodu tajemství D1, kde se přece dvě osobní volvy, omlouvám se. A momentálně jsou zajímavé převezení, které musíte nebo ruce. Více na té... Lucko, díky, Rej. Tak, já vám, že na Ostravsku řádí masivní vrah. Jménem Natálie Roubalová. Na místě zanechává tyto stopy. Pokud je někde uvidíte, neváhejte a nosejte si plynové masky, nebo v případě nouze volejte 1188. Takže asi... dnešní zpráv to bylo asi všechno. Děkujeme za pozornost a Dneska vás uvítáme ještě v našem víkendu, kde si můžete prohlídnout další neuvěřitelné fakta a videa, které nikdy jinde nemůžete slehnout. Takže zatím krásný večer a naviděnou. Naviděnou.